Čau dámy a pánové, mé jméno je Skrepy. A mé jméno Duffy. A my vás vítáme u našeho gameplaye na hru GTA 5. Takže pustíme se do toho. Ano. Jsme někde v horách. A naším cílem vlastně dneska bude dělat jenom takové mimo misi. Budeme dělat blbosti, jen takové ty. Mhm. Tak. Já zkusím ukázat nějaké... To je ten karavan. To znamená. To jde? Ten karavan vezmi. Tak. Zkus to. No, na tady. Samo. Na všechno myslíš. No, tam zkus to z někoho přijedeme, tak nebylo méně nebo nějaké kopečky jezdit. Jo, já jdu na to. Na vlohy z toho doženu. Jdeme k ní na tím karavánem. Opatrně, jaká? No, jeď. Co to je? Propos! No. To se mi nevěnu. To jsou tady co slunici, tam máš na mapě, no. Najít nějaké normální klasické auto a s tím co z něco dělají. No to byla stav. Nebo můžeme klidně jít za Trevorem teďka za... A plním tu nějakou co z věci. Jestli ne. No tak teďka šlo něco z nějaké jiné nebo děby nebo něco takového, tam budeme dělat. Tak. Tak já ti přijám to. A pojď si jenom místo mě. Nemusíš. Tak. Dobrá. Okay. Co to ani? A jo. O, asi vezmem. Ne, vezmi to. Tak. Je dobrý? Jedem. Tak. Dobrý. Ráda. Tady zkusím dělat nějaké habolí. Mhm. Mhm. Střídání. Nice. Zabití. Paráda. No, určitě. Tak. My jsme zase zpátky v pohodě. Akorát mě výhoda, že to moc žere ty prachy, no. Teďka na 400 tak přijdem. No, 336,5 tisíce dolarů. Ale smrti jsou tady dost nákladné. No tak zase si beru nějaké auto. No. Ne, nechci tam. Tak jsou... Zkusí jít. Nemám! Tak si vezmi nějaké to auto. No. Stůj! Pozdě, bem. A jestli co s tím derby, jsem dopředu. Nosí rýmu mu auto. Fakač ukázal. Pane. Píp. Kde je? Ho nevidím. No tam. Vidím to. Co děláš? Jo, hledám. Ne, dopředu. Ne, bude do kola. Tady. No, zase rýmu auto. Co je Scooby? Co si pozor? To je auto. Tak jasně ze Scooby-Doo, ne? Dej mu kokosáka tam tomu. Oh, naštval se. No, naštval se, no. No, fakač je kozle. Fakač. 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 No tomu, dělej, do něj. No, musel bolet. Hele, ještě no. Problémeček trošku. Fuck! You. No pojď. Super, super. No, on bude teď už na zemi. To je jedno.
No, tak rychle ujíždějí. Zase doženou. Já bych nejela. Co to jít? Já to jsi jasný, musí každý nám jezdit. Jdeš do tunelu, jak jde ten vlak. Ale už se propásu. Tam, no, tam jdeš. Tak jen pítám a jako počkej. No. No jeď, jeď. Nestojet. Jeď, jeď. No tak u boku zaparkuj, u boku. Tam zastav. Stoj. A jistím s autem. Chvíli počkej. Tak, stoj. Tak, chvíli počkáme, už mám to blika ta věcička. Takže v pohodě. Jo. Vlak jede. Co? Dej tam auto, dělej, dělej, dělej. Odkud? Dělej, dej na koleje, musím, dělej. Můžu jet. Zaparkuj tam. Tak, ještě, tak dobrý. Tak, abyš tě dál. No tak se počkáme na vlak. Ne, dívej se na to auto. Tak jo. Krásný záběr. Krásná plečka v záběru máme. Ne, uvěčná. Muck. Tak snad už ten vlak pojede. Co kecáš? No tak pojede. Musí si přece jet. To musí šat roubení. Dál je tam nic. Vlak nic. A jeden dál. Jo? No, to můžeš, tak ale po koleji. Co si myslím, že ten vlak za chvilku pojede. Pro nejde. Jej, tak jdeš po koleji. Pěneč. Vidíš? Kdyby si chvilku počkal, tak to máš. Dělej, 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 dělej! Oh yeah! Woo! Dopředu ještě, pojď, pojď. Oh, oh! Převrať se, dělej, dělej. No tak nic. Já nevím, že pracuje. Vidíš, kdyby si poslechl, tak tam tak... Pěkně dělá zrtí, jo? Počkej, tak on zpracovává. Každý si je pojízdne. O hustě. No, kolo už máme někde v nebíčku, už kolo. No, už myslím, že kamo to je nápis. No to jo. Tady bude tak napíseček, ne? Tak jo, tak dáme to na pospas. Pěkně zmosaný. Na pospasu tady necháme. No. Čau. Čus. Tak jo, najdeme si něco jiného. To jsem tady něco, ty jo, najde. To asi ne. Jo, tady je. Tady. Tady někde už jsem. Tam, jo, musí to dobře trošku dělat, trvá, ale to nevadí. Tak to máš jak křížek. Tak. Jo, auto. Krásně. Přesně pro nás. Krásně. Tak. Jdem. Tak. Nastartuj tě, dělej, dělej, dělej. Jdem. Šup. Pohodová jízda. Nice, super. No, ne. Možná to není. Ší. Dobrá, tak jo. Chtěl by to nějaký kamion nebo něco takového. A počkejte, asi jenom vyknu na ten svůj waypoint. Kde je waypoint tady? Jak je to daleko? Kaš. Už tam je můj oblíbený skokánek 4 míle. Tak se na tom nějak dojedeme. Už na mapě jsem si označil svoje oblíbené skokánky a ten patří mezi mě. Tak. No, už to utíká rychle. 3,70. Budu to pojít takovým tenhle, jak jsme tam za chvilku.
Bez dívání. Ne. Oh, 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 policajt. Tak. 3:30. Ne. Plus. 60. Vyjeli se někdo do 60, ne. Tak. Už tam skoro budeme. Ah, už jen 3 míle. Takže jinak skončila série, která je ten speedrun. A což je mi moc líto, já jsem měla takovou blbost, že jsem skočil jenom. A no, série skončila teda tímhle. Ale tak určitě se můžete těšit na další série, určitě se nekončí. A já chci říct série z Far Cry 3. A ještě ze Sims ty, tu strategii. Ten slibuje už asi 8 měsíců od založení tohoto kanálu a to nevadí, ale hlavně, že se to splní. Já dneska natočím. Už jen 2. Máme mi si podležit toho. To je. Čiu. Pa. Tak. 1 míle, 87. Nezjistíme. Rychle, rychle. Ne, je ty, no. To nám je můj. Tak. Nechoužíme na míle. Tak. Jak to bylo? 1:50. Čup. Au, trošku nevypočítatelné, ale nevadí. Tak. Tak. Červenou ignorujeme. Tak. No, že to je ten správný skokaný, já myslím, že jo. Jak natočíme to přes PS3? A ne přes Xbox. Jestli by to někoho zajímalo. A to možná bude v popisku. Takže. Teda název videa tam. Jo, je tady ono, je to ono. Už to tady. Co děláš? Rychle. To je nějaký kamarád nebo co, a to teďka na to mám čas už. Do it, no? Shut up! Baby! Zvuka? Co? Tak. Chtěla si pořádně rozdět. No já to tady chci. Oho! Hezky se zvíjí. To bylo těsně jako trenýrky. A je tohle co? Tak. Patrně. Jo, už jsme to. Už to v pohodě. Tak, teďka stačí už jenom tady na oru a jsme tam. No pokud víte o nějakém lepším skokánku, než je tady ten, tak určitě mi dejte vědět jako. Protože já tady jsem vyhledávač skokánku a to potřebuju. Tak jo. Tady se stačí teďka jenom otočit. Tak. Točíme se. Jeden. Může tady tak nikdo nevyjede. Tak. Tak, tak a to trošku. Hezky to dopadlo. Wow. Do toho auta. Pěkný. No moc pěkný. Tak jo, dámy a pánové, myslím, že pro tento díl by to opravdu stačilo. Tak jo, uvidíme se u další části, tak se mějte a loučí se Skrepy. Duffy.
a dohromady jsme brachové, co dají, mějte se a ahoj! Čau!